Dělej! Pojď! Dělej! To je debil, no tak to jsem neviděl. Smrta je ti něco? No tomu je teda. Zastav to a dělej. Hovno. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hovno. Pokud to je výška jako prase, vole, to jumpoval, vole. Ty čuráku, ten má dost. Svarta. Může pobrat, ne? Dělej dolů. Debile, ten má dost, ten bude rozlámaný jako svině. Co? Bude prdělý? Tak počkej, tak jdem tam, vole. Dolu,